Adaptivní leadership je přístup a soubor dovedností, které nám pomáhají být připraveni a reagovat na cokoliv, co může přijít. Lidé se nás často ptají, jak konkrétně adaptivitu uchopit a rozvíjet. V Atairu jsme proto dali dohromady koncept 6 adaptivních tenzí. Proč tenze? Adaptivita je totiž o balancování stabilních a dynamických prvků. Na levé straně máte ty stabilní prvky, jako je například zisk nebo hierarchie, bez kterých se neobejdete. A na té pravé straně máte ty prvky dynamické. A tyhle ty prvky potřebujete k větší flexibilitě a inovativnosti. Z naší zkušenosti vidíme, že většina organizací a lídrů jsou silní právě v těch stabilních elementech a potřebují více rozvíjet ty dynamické. Konkrétně to znamená větší zaměření na poslání, autonomii, empowerment, experimentování, otevřenost a zjednodušování. 6 konkrétních oblastí, na které se můžete zaměřit jak z kontextu vaší organizace, tak rozvoje vašich lídrů.